Dobrý večer, vážení přátelé. Jako každý druhý pátek je dnešním hostem pan Joe Doležal z LA. Pan Doležal je na drátě, takže pane Doležale, dobrý den u vás. Děkuji vám a u vás dobrého večera přeji. Pak my jsme měli původně, že si jako téma 11. září, k tomu se dostaneme, ale už posledně jste sliboval, že byste rád seznámil naše posluchače s novinkami z té politické scéně ve Spojených státech. Tak my jsme tady četli nějaké informace, tak jestli byste mohl poreferovat, co se tam ve Spojených státech teď u vás děje, co se týče tedy Trumpa a tak dál. To bych mohl, ale napřed se zeptám vás, pane Kapale, co to tam je s tím králíkem z té šestky? Co se tam děje? Co ten chlapec vyvádí? Víte, 30 let, on tam stáje od 80. roku, nějak tam stojí pomník osvoboditele Prahy, 30 let to nikomu nevadilo, no a teďka se z toho udělal velký problém, velké politikum, a já si myslím, že ten člověk se chtěl jenom zviditelnit, aby ukázal svým loutkovodičům z americké ambasády, jak je poslušné. A právě ta fotka s tím králíkem jasně ukazuje na jeho duševní úroveň. Takže je to takovej, ten dostěžují si teďka tady ruské velvyslanectví, dokonce ministr kultury. Zkrátka, rozumíte, podle mne to je zástupný problém, jenom aby se rozvířila nenávist proti Rusku a ohýbali se a falšovali se dějiny. Jinak to nevidím. No jistě, plní svoje úkoly. Prostě. Ano, přesně tak, plní svoje úkoly. Já jsem se na něj podíval jen tak na internetu, abych viděl, co to je za pána. Tam jsem zjistil, že studoval prý práva v Plzni. Ano, prej jo. To je dělal za 4 měsíce nebo za 6 týdnů udělal. Já právě nevím. Já nevím. No, to zkracujou, takže... Ano, oni jsou tak skvělí, že to zvládnou za 4 měsíce, ano. Ano. To vypadá tak, mně se líbí, jak tyhle ty, on je vždycky vzor určitýho věku, to znamená, dejme tomu, máme 2019 a teď vzor jako chlapa, i když on spíše pro LGBT asi, tak je, že má plnovous a má brejle. A je zrzavej. Ano, to je takovej ten typ úspěšného západního vzoru, jak by měl vypadat. A já jsem si myslel, že tak vypadá. Podíval jsem se na fotku, on skutečně tak vypadá. Takže tam není žádné překvapení. Akorát opravdu, že tohle králík udělá, to nechápu, protože to je trošku přes jeho triko, si myslím, to, co udělal. A nemuselo by to vůbec dobře dopadnout. Hlavně pro něj. Takže no, necháme to osudu a vrátíme se. Jenom tady takovou spíš malou připomínku, pane Doležele. Pan starosta Ondřej Kolář z Prahy 6 se narodil v roce 84, to znamená, že 4, když se narodil, už ten pomník tam 4 roky stál a do školy začal chodit až po změně režimu. Tak já si myslím, že to o tom vypovídá úplně všechno. Tak on má úplně ty nejlepší informace, na rozdíl od opravdu těch lidí, kde zažili osvobození Prahy, tak on je má opravdu lepší, zřejmě. Asi v té Plzni to získal. Ano, asi ano, protože musí být mimořádně inteligentní člověk, který, když vystudoval právnickou fakultu za pár měsíců, tak to víte, nelze konkurence. Já jenom, víte, se divím, že třeba nemají ani finanční kontroly. Tam by určitě stačilo poslat, kdyby pan prezident chtěl poslat nějakého finančního kontrolora na celou tu šestku a myslím, že by skákali dobrovolně z oken. Co tam kradli. Bylo by to možná zajímavé, ano, přesně tak. Ano. No ale nicméně to, necháme to bohužel je vaše respektive vnitrostátní záležitost. Politická, to se lidi musí vyřešit sami, akorát by se měli trošku víc o to zajímat. No nicméně, přejdeme tady k nám. Ano, ano. Tady je to taky zábavné. Včera byly takový, myslím, včera, ano,
bylo tady soutěžení o kandidáta z demokratické strany, ze strany demokratů na funkci prezidenta. To nevím, koho tam dají, protože nikdo z těch kandidátů v podstatě nebyl žádná výrazná osobnost, nebo že by sliboval něco, co neslibovali před ním ty kandidáti. Většina si dělá spíš hraje na pocity těch demokratických voličů, že zakážou zbraně, že bude větší welfare a že nebudou posílat Mexikány ze Spojených států a tak dále. To je ta demokratická hantýrka taková, na kterou oni se spolehají, ale skutečně, já abych řekl pravdu, já to byly primárky, jsem primární jako... Ano, jasně. Tak jsem to moc nesledoval jako ze záznamu z televize, spíš jsem si poslechnul potom ty jednotlivý komentáře k těmhle kandidátům. A spíš jediná taková trošku osobnost je tam v podstatě viceprezident Biden. Ano. Viceprezident za Obamy, který má jakouž politickou zkušenost, je takovej, jak bych řekl, takový vypadá trošku stoicky, státně, takže oproti ostatním, takže ten by měl jako trošku pozici, ale bohužel, co zase u něj je za problém, já myslím, že je mu 79 let, takže to už je trošku pozdě, když já samozřejmě nic neříkám. My, pane Kapale, nejsme nejmladší, nám je. Nejsme. No říkám, 48, že nám je, ale tenhle ten, co bylo prostě za problém, že bylo to trošku jako usmívavý, že v podstatě on dostal otázku včera, jak by řešil nějaký problém prostě. Ano. Co by s tím udělal? A on se tak rozlítil, že mu málem vypadly zuby. On nikdo nevěděl, protože on by na to měl mít peníze, že to tak prostě celý den včera, on je jen tak zatáhl na zpátek do úst. Yeah. No, takže taký prostě tak. Takže já si myslím, že to byla závěrečná pro něj, protože ne, že by se lidi smáli, ale spíš kvůli tomu, že oni chtějí někoho, kdo to zdravotně zřejmě unese, protože další období bude napínavý. Mm-hmm. A zatím v současné době, co jak já to vidím, nikdo z nich, z těch kandidátů, nejen já, všichni zatím to vidějí tak, že nikdo z demokratických kandidátů proti Trumpovi zatím z toho, co je na výběr, nemůže uspět. No. Tady u nás se taky v tisku psalo právě, že horkým vítězem, předpokládaným vítězem primárek u demokratů je bývalý viceprezident Biden. Ale no, jak jsme slyšeli, tak takovýhle fópati voliči, a především v Americe, kde se na tom, řekl bych, hodně dbá na to, tak tomu může hodně uškodit. A říkáte, že z těch 10 ostatních demokratických kandidátů tam žádná výrazná osobnost nebyla? Ne, absolutně ne. To je na ve výšce takových Prahy 6 kolářů, no, typu, který se snaží zviditelnit nebo plánují politickou kariéru do budoucnosti, tak když se dostanou aspoň na ten stupínek jako kandidáta, tak vlastně ho bude snímat veškerá televize z celých Spojených států, takže se dostane do podvědomí vlastně voličů, takže mně to spíš připadá, že je to tenhle důvod, protože jako žádný z nich nemá naději. A co se týče Bidena, ještě tam byl problém, protože tam zase se proslýchají takový nepříjemný zprávy. Když nic jiného, tak se lidi divějí, že vždycky vošahává nebo vošahával, ukazovali na filmech jako nezletilý dcery kongresmenů a tak dále.
To by mu mohlo hodně uškodit právě při tom, dnešním šílenství s tím letím. Ano, pedofilii. Ano, ano. Ono, já myslím, že čeká ještě rána, která přijde ze strany Trumpa. Tohle jsou takový přípravní. Mm-hmm. Sledoval jste taky, pane Doležele, co si tam o tom měl nějakých těch diskuzích na těch webech, co si o tom vystoupení právě těch kandidátů a Johna Bidena, co si tam lidi povídali ve Spojených státech v těch diskuzích? V podstatě to, co já. Mm-hmm. To znamená, že nikdo z kandidátů nemá zatím nárok proti Trumpovi. Kdyby došlo zítra k volbám, tak tam nemusí ani chodit ty kandidáti z demokratické strany. Tam není osobnost, tam není nikdo s politickou zkušeností. Samozřejmě známe Clintonovou, známe Clintona, známe Obamu a tak dále, ale ty zatím na tom, na té seznamce té demokratické strany jako nejsou. Tak ono není vyloučeno, že se tam mohou objevit. To vyloučeno samozřejmě není. Asi když půjde hodně do tuhýho, jestli Clintonová to zkusí znova, nebo kdo, ale já mám pocit, že bude to zajímavý, protože ta špína na ty kandidáty se drží až do poslední chvíle. Teď ještě je první kolo. Brzo, ano. Takže se vytahují jenom takový spíš humorný věci proti tím kandidátům, ale s tím vražením kůlu dozad, s tím se čeká až těsně před volbama. Jo, to je, na to jsou celý týmy plánovačů, jak se to udělá, s kým se to udělá. Tam vlastně to je vlastně taková psychologická hra. Všechno, víte, i v té kampani, i u vás, já jsem si všiml všude, tam jsou odborníci, kteří plánujou. Samozřejmě, ano. Ale pozor, ne co je známý lidem. Tady jsou určitý trigger words, se tomu říká, neboli spouštějící slova, který začnou třeba oni spouštět dva roky před tím, než to v těch lidech má vyvolat určitý efekt. To znamená, oni vám spojí, dejme tomu, jsme domobrana, nebo jsme vlastenci, nebo jsou to teroristi a tak dále. Takže oni napřed to slovo spojí s opravdovým teroristou nebo opravdovým vlastencem a to udělají 2-3 roky před tím, než ho skutečně budou chtít použít. Ne lidi, aby se to mezi ty lidi zažilo. Teď už v podstatě, jak jsem si všiml u vás, všichni používají terorista, fašista a nacionalista, extrémista, rasista. To jsou jenom slova, které vůbec nic neznamenají, ale lidi se tím dovedou jakoby oslovit, a nejen oslovit, ale i pomluvit vlastně. To je to, proč oni to dělají a proč to používají, když samozřejmě ten pravý význam, jako co byl, kdo to byl nacista nebo fašista, whatever, to už ti lidi v podstatě ani neznají. Akorát mají ten pocit zažitej, který je v zadní části mozku, že když někdo řekne fašista, tak je to negativní pocit. Oni ukážou fašistu, jak tam zastřelí, vystříleli celou vesnici. Takže ten synonym toho fašisty s vystřílenou vesnicí, ten zůstává prezervovaný v hypofýze toho mozku, toho člověka. A oni to tam nechají uložen, tak se to ukládá postupně. A prostě za příležitost, kdy jako u vás, dejme tomu, abych, zase trošku odvracím pozornost, všechny u vás zákony, které jsou teď využívané, bezubej government, vlastně bezubej takzvaně funkce i prezidenta a postavená role neziskovek na úroveň státního aparátu, to všechno bylo, se začalo plánovat a začalo se dělat, ne začalo plánovat. To u vás bylo uvedené do zákonu, začalo se v 93. roce a samozřejmě tohle všechno bylo naplánované ještě, než došlo ke zvonění klíčema.
Takže tohle všechno bylo připravené, proto o tom mluvím. A tohle všechno jsou následky a výsledky, které se budou bohužel táhnout. A co jsem tím chtěl říct, to bude i ve volbách, prostě ty slova, aniž by lidi věděli, aniž by si to uvědomili, tak a aniž by to uměli třeba vysvětlit, jako mladí lidi určitě už nevysvětlejí význam generála Koněva, který osvobodil, pomohl osvobodit Prahu. Protože oni se o tom neučili, nemá to význam, takže oni v podstatě jim v hlavě jenom uvízne třeba to, co řekne králík, nebo co řeknou piráti, to je všechno. A v tom hrozí to nebezpečí. Takže to jen tak na úvod. No. Máte tam jednoho skvělého sociologa, jmenuje se Overton, a ten píše o Overtonových otevírání jeho Overtonových oken. A to je přesně to Overtonové okno, o čem mluvíte. Začne se hovořit v dostatečně dlouhém předstihu o něčem, o nějakém problému, o kterém každý soudný člověk ví, že to je nesmysl. Ale ono se začne o tom hovořit, najednou se o tom začne hovořit víc, dostane se to do médií, pak se tím začnou tím nesmyslem zabývat dokonce i státní úředníci, politici a ejhle, otevřené okno, Overtonovo okno je otevřené do kořán a je tady problém. A ti lidé si to do té hlavy natlučou, protože jim to tam zůstane a pak se stačí jenom trošičku zaťukat a hned si to ty uvědomí. Ano, to je ovlivňování mysli lidí. Přesně tak, jak to říkáte. Oni tady udělají z těch lidí fašisty, neonacisty, já nevím, co ještě. A ti lidé, i když většinou ti mladí ten rozdíl neznají, tak to je negativní a jsou tím ovlivnění a tímhletím se ovlivňují volby. Je to pravda, dělají to ty velmi sofistikované firmy, které se tím zabývají. Ale zeptám se vás, já už jsem se dočetl u nás, že my budeme mít volby ještě za dlouho oproti Spojeným státům a už se nechal slyšet pan zabíječ králíků, stahovač králíků, Drahoš, že mu stále více lidí ho žádá, aby zase kandidoval. Takže já se obávám, jestli právě něco podobného se s tím veřejným míněním nestane samozřejmě za čas nějaký, za nějaký měsíc, protože jestli se nepletu, tak by volby prezidenta měly být příští rok, teda 20 v lednu. Tak jestli se takhle zase na poslední chvíli neobjeví Madame Clinton? Je to dost možný. Tohle Drahoše, stahovače králíků, on taky tancuje dobře, že? Ano, takové jako, říkalo se tomu trdlovat, protože jako u těch stavů, jak se, nebo u těch kolovrátků, tak ano. Se tomu říkalo nějak speciálně, já tomu říkám tajterlik. Aha, dobře. Já jsem si všiml, totiž tady, takhle ještě, abych se vrátil k tomu králíkovi a stahovači králíků, tady se buduje dopředu už vlastně, oni už staví na mladých lidech, na neinformovanosti a mladých lidech. Takže oni de facto, proč to tak dělají? Protože v podstatě tyhle lidi moc inteligence nepobrali, přestože dávali patenty a tak dále, ale jsou všichni úplatní. A to je v podstatě, co ten New World Order potřebuje. On nepotřebuje chytrý lidi nebo lidi, kteří budou obhajovat vlast, ale potřebují takovýhle figurky. A v těch lidech, jak jsme říkali, třeba Overtovo okno. Všimněte si, třeba když prohlásí něco nějaký herec, tak všichni mají otevřený pusy do korán a snaží se zařadit do té skupiny nebo je proti tomu. Nebo když řekne, já nevím, jestli si lidi vůbec uvědomují, že herci vůbec nic neznamenají, že to v podstatě jsou, abych to řekl, dalo by se říct, falešní lidi, když to vemu do detailu. Chápete to? Jistě. Protože oni nehrajou ani sebe, ty lidi. Oni hrajou a vystupují za někoho jiného. To znamená, že se musí umět přetvařovat.
což třeba v ostatním lidem tak dobře nejde. Proto jsou herci, protože někoho hrajou, kdyby si lidi a lidi potom s otevřenýma pusama poslouchají to, co kdo říká. Jo? A já teď zase jsem, my zase se odvádíme od pozornosti k vám, ale ten Novotnej nešťastný u vás, ten takový... Oni mu tam, mainstream ho nazývá Spratek Novotný. Ano, ano, Spratek, tak. Tak ten zase něco prohlásil na proti prezidentovi a samozřejmě Babišovi. Já vůbec, to je totiž, víte, aby se to pochopili, oni jsou takový dvě křídla, jako nepřátel. Jedno, který to plánuje, který jako je třeba Králík a Drahoš a whatever, tak ty si to berou po stránce jakoby seriózní a pak existujou obvykle taková jeden, dva lidi, který vy tam máte taky dva hlavní Hrušinskýho, myslím, a toho Novotnýho, tak Hrušinský to dělá, že jo, za dotace, to je jasný, ale Novotnej určitě za peníze taky, protože že by byl velký Babiš, to se říct nedá. Tak ten, já si myslím, že víte, jak pomlouvá lidi a to už nedává ani smysl. On de facto sráží celou českou státnost, on sráží veškeré funkce. To byla taky, já bych dokonce o něm řekl, že to se k tomu potom můžeme vrátit, že je to Sabatien jako Jew, neboli je to satanista, je to satanistický příslušník ze židovského kmene. Ne, že bych jako bojoval proti židům nebo něco, taky se můžu k tomu vrátit, no, aby vysvětlil rozdíl v těch rodech, ale tak mně připadá, že je funkce tohohle toho Novotného, to, co dělá, tak to není proto, že by si to opravdu myslel, to není proto, že on by chtěl, to je zase součást toho, co je promyšlený, protože on, jak schazuje funkci prezidenta, prezident by si kromě toho měl k sobě vzít pořádnýho rádce, protože to je velice nebezpečné a o tom, přestože dělal v plánovacím prognostickým ústavu, já nevím, jestli o tom ví, ale to je velice nebezpečný, protože v podvědomí lidí, co vznikne, Novotnej prohlásil, že ten a ten je prase, nebo že mají masný huby od vepřovýho a tak dále. Takže v těch lidech zůstane už negativita a vlastně se odklání od češství tímhletím hanlivým naznačením a samozřejmě dovedete si představit, kdyby tohle někdo řekl Putinovi nebo tady Trumpovi, co by se asi stalo? Už by ho nikdy nikdo neviděl. Viděl jste Clintonovou, ta, co se stalo? Ne, jen to vůbec, já si pamatuju, tady byla jedna dáma, která vystupovala jako komediantka v klubech, kde říkala, byla velice známá, já myslím, vzpomenul na jméno za chvilinku, která dělala, ještě začínala v 70. letech, na největších show byla tady ve Spojených státech a ta prohlásila, že ptali se jí na interview, co si myslí o Obámovi a o jeho manželce. A načež ona řekla, ale prosím vás, nechte to, nic snad dobře víte, že jeho žena je trény a Obama, že je gay. No a tím a zašla do, jako do domu a tak dále a to tady vyšla tak. Za dva dny šla na plastickou úpravu obličeje a už se neprobrala. Takže, přesně tak, ano. Ano, takže takhle asi, takže já si myslím, já nevím, víte, ale samozřejmě já chápu demokracii a tak, ale na každou akci následuje reakce. A ta reakce, já vím,
Já už jsem kdysi říkal, už před třema rokama, že demokracie je nejhorší způsob řízení státu. Co vůbec existuje, protože to vede k anarchii. A to je vlastně poslední stage, neboli před rozkladem, rozpadem státu. A to je, co tam teď máte, že každý si říká, co chce. A nejen, že si říká, ale všechno už je připravený na rozpad toho státu. Víte? A to je jedna forma a vlastně ten prezident má zbraň oficiální proti takovým, jako je třeba ten Novotný nebo Hrušínský a tak. On samozřejmě by měl zbraň, protože oni útočí na něj nejen politicky, ale i na jeho zdravotní stav, ale já nevím, třeba se s tím nechce zabývat, nebo to nebudu řešit. To, tak co to se týče toho zdravotního stavu, tam byl jeden z brněnský radní, který ano, teď stojí před soudem a soud rozhodl, že buď musí dokázat, že to byla pravda, jinak prezidentovi právníci po něm požadují 5 milionů peněz, korun, jako odškodné. Nicméně toho, jak se zmiňoval toho Spratka Novotného, tak toho už tady nikdo v Česku z těch normálních slušných lidí vážně nebere a každému se nad ním zvedá žaludek. Jo, toho možná berou jenom takový ti hodně mladí, ty nejdři, kteří o tom životě ještě toho moc nevědí, tak se jim líbí ty sprostá slova a tak ty obscénní gesta, který on občas dělá, ale mezi rozumnýma lidma ten Novotný je směšný a nikdo se ho už vůbec... Nejhorší na tom je, že ho lidi v těch řeporích, ono to je sice malinký, tam je asi 3000 voličů, to je malá čtvrť, bývalá vesnička, která se přifařila k Praze, takže tam si ho zvolili za toho starostu a já nevím, jak se chová jako starosta, ale jak je veřejně prezentován, tak je to ubožák. Co jiného o něm říct? A nebere se vážně. A co se týče Hrušínského, tak tam je to horší. Oni oba dva žijou z peněz daňových poplatníků. Pan Novotný, Pavel Novotný, tedy syn Petra Novotného, toho baviče, tak ten bere plat jako starosta ze státu, že jo? To znamená našich daní. No a Hrušínský, ten kdyby neměl dotace, tak se sám neuživí. Takže to je mnohem větší hřírka, řekl bych, než je tenhle ten Spratek Novotný. A on se tváří jako vyrovnanějí, ne, není to takový Janek, takže to je o to nebezpečnější. Já teda, pane Doležele, bych řekl, že daleko nebezpečnější než Novotný je právě ten Hrušínský, ale idioti jsou to oba dva. To bez diskuze. No, to víte. Všichni by měli vlastně, oba dva by se měli přestěhovat na Prahu 6, aby jsme měli ke Králíkovi, no. By byla kompletní trojka pohromadě. Nicméně s nimi nebudeme ztrácet čas, protože to je zbytečné a slyšel jsem tam už plno pořadu na to téma. Ano, už bylo hodně pořadu na to. Ještě ano. Jenom jednu takovou, já si to nemůžu odpustit. Možná, že jste to taky na internetu viděl, právě Praha 6 nechala postavit za 860 tisíc korun lavičku Václava Havla a je to takovej jakoby sud a na jedné straně je takovou přilepená to prkno, je to červený. A říkám, nějaký umělej takový sud a prkno a to za to Praha 6 zastupitelstvo to odsouhlasilo přes 800 tisíc korun za takovej to nesmysl zaplatili. Ale tady chtěli škodu zaplatit za tu plachtu, kterou přikrývali Koněva. Takže aspoň vidíte tu licoměrnost té Prahy 6. Já se divím. A víte, co je nejhorší, největší tragédie? Je tam 45 zastupitelů, pane Doležele, a všichni zastupitelé až na jednu světlou výjimku hlasovali pro odstranění sochy maršála Koněva. Jistě, to je, já si myslím, že ty zastupitelé v podstatě jsou handpick, jak se říká, ručně vybraný přímo starostou. A oni musí poslouchat, protože dostávají vlastně od města peníze, výplatní pásku, takže
já si myslím, že tam k žádnému moc velkému překvapení nedošlo. Ne, já taky jsem to nečekal. Taky ne. No, je to prostě k smíchu. No. Je to k smíchu. Tak jdeme na další téma. Ano. A vy jste chtěli, ještě máte něco, co se týče těch nových událostí ve Spojených státech, nebo přejdeme už k 11. září? V podstatě to je součást těch okolností, které tady probíhají. Nejdůležitější je ten, co se vám říkal tady s demokratama a co se tady děje, jak to vypadá v primárkách. Takže tady, aby bylo shrnuto, to byla nejdůležitější událost, která se tady vnitrostátně děje a nic nového, co by stálo za řeč. Uvidíme později. Můžeme teda přejít k tomu. Já bych ještě, než přejdeme, tak bych měl jeden dotaz, jestli dovolíte. Ano. Tady se informace objevily v nějakých webech, že administrativa Donalda Trumpa uvažuje o jakýchsi sběrných táborech pro bezdomovce. Kde by se vybudovaly nějaké oplocené tábory, já se nechci říct koncentráky, kam by se ty bezdomovci sváželi a tam by se o ně ten stát staral. Tak by to si se o tom... si prohlašovalo, to byly ty tábory FEMA, jak tomu říkali, které se původně měly dělat na místech zavřených Walmartů, ale byly zase trošku zkreslený. Je pravda, předevčírem vydal vlastně Trump Emergency Act, neboli jako stav nouze, že se musí, že je disgrace, neboli je to vostu Ameriky tolik bezdomovců mít. A tím samozřejmě, to bych vám taky mohl vysvětlit, že to je vlastně zase napadení demokratů, který to vlastně víceméně způsobujou, tuhle krizi, která tady je, ale hlavně tady náš stát Kalifornie a jiný státy, které jsou nejvíc postižen tímhletím domocní, ale of course je to tady hlavně Kalifornie, to všichni víte, protože tady je dobrý počasí. Víte, ono o něj je a není postaráno, ale ono je to těžké, protože takhle ještě, abych se vrátil k Trumpovi, abych to nezamluvil a nevysvětoval vám, proč tady jsou. Ale je jich tady nejvíc. V podstatě myslím, že by jich bylo, spočítali to na 60 tisíc bezdomovců jenom tady v Kalifornii, respektive v Los Angeles, abych byl vstavější. A on sem předevčírem poslal komisi, tím myslím prezidenta Trumpa, která má zjistit, jak to doopravdy je, kde bydlej, jaká je příčina, proč nemají kde bydlet, finanční jejich příjem, jestli je to prostě příčiny jejich bezdomovectví. To je to, co ta komise má zjistit, pak se vrátí, bude tlumočit a na federálním levelu, to znamená z moci prezidentské, se to bude řešit. Jinými slovy, bypassuje tady, protože to dal pod Emergency Act, tak to bypassuje, neboli obchází moc státu, který to dovolit nechtěl. Mm-hmm. Oni to v podstatě chtějí držet tohleto, to bezdomovství. On jim to úplně jedno. Ale nevím, proč se najednou tak rozhodl, ale ano, máte pravdu, bude to řešit, bude s tím, že to nemá být nějaký tábor, s tím trošku straší tady druhá zase strana demokratů. Má to být ubytování prostě. Protože stát a federál má tady plno pozemků a budov a tak dále a tak dále. Ono 60 tisíc lidí je dost, to ale je. Není to nic, co by tady Kalifornie nemohla vyřešit a obzvlášť s pomocí federálů, kdy jsou na to vyčleněny peníze. Takže tahle komise, která přijede, nejen ohodnotí, proč se tomu tak děje, myslím tomu bezdomovectví, jestli jsou lidi nemocní na drogách a tak dále,
ale zároveň prověří, proč tady v Los Angeles není dostatek ubytoven, který je placený z vládních peněz tady státu a proč musí být na ulici. Jinými způsoby je to velice populární řešení a zároveň udělal politický tah prezident Trump proti demokratům. Mm-hmm. Protože samozřejmě nebude nic příjemného teď při volbách to, co zjistí tady komise. Takže víte, ono je to všechno politický, ne, že je to tak, jak to politici prezentují, ty důvody, proč a jak to dělají, ale dvě mouchy jednou ranou, jak se říká. Bezdomovci budou rádi, budou mít kde bydlet, protože většinou jsou to starý lidi, nebo jsou to lidi, třeba veterán z války, který jsou bohužel na drogách, nebo přišli o rodinu, nebo whatever, prostě jaký je ten důvod. A ten stát jim pomůže a zároveň je to obrovská politická zbraň proti těm, kteří to udělat nechtěli. A v tomhle případě to byli demokrati, kteří měli 20 let s tím něco udělat, když se o tom mluví a zatím neudělali, aspoň tady v Los Angeles. Tak a teď se dostáváme k tomu 11. září, před dvěma dny bylo výročí. Pane Doležale, nejvíc by mě zajímala otázka, jestli se to v médiích ve Spojených státech řešilo, jaké na to byly ohlasy, a teprve potom bych rád slyšel váš názor. Já osobně jsem přesvědčen a mám nastudováno řadu důkazů o tom, že té oficiální zprávě o těch letech, že se tomu nedá věřit. Je tam takových nesmyslů, potom si potom můžeme říct. Ale v první řadě mě zajímalo, jak je o 11. září, jak se k tomu staví americká veřejnost. Lidi, obyčejní lidi, jak se k tomu staví? Věří vládě, anebo si myslí, že to byla bouda na lidi zase jenom kvůli zvýšení zbrojního rozpočtu? No, já bych řekl, že už takových 55% americké populace věří, že to byla bouda. Že to byl nějakým způsobem podvod. Tady, víte, ono, ty teorie o tom 9.11. kromě toho, to je magický datum satanistů, abyste o tom věděli. Mezi jinýma datumama. A kromě jiného, že teda odbíhám ještě od 9. září, jestli pak víte, že máme dneska 13. pátek. Ano, víme. A taky ještě vím, proč ten nešťastný pátek je nešťastný den. Taky to vím, protože Filip Sličný nechal vyvraždit 13. v pátek nechal vyvraždit templáře a šlo mu zase jenom o peníze jejich. Ano, já myslím, ono s tím nešťastným dnem to není určitý, protože někdo tvrdí, že je šťastný pro někoho a někdo zase, že je nešťastný. Každopádně, abych ještě to dokončil, dneska je pátek, 13. rok sklizně 2019 a je úplně, který... Ano, jednou, navíc je úplně, ano. Ano, a ten je jednou, tenhle ten harvest, neboli rok sklizně, úplněk sklizně, který je jako rok sklizně úplněk, tak ten je jednou za 30 let. Je to velmi, velice silný úplněk a unfortunately, teda bohužel, tady je problém, protože v tenhle ten datum, ono je víc pátku samozřejmě 13. a tak dále, ale tenhle je speciální s úplňkem a tento rok jednou za 30 let, protože dneska, já nevím, jestli o tom lidi vědějí, tak se dělají spely nebo zakletí proti lidem, proti tomu, nebo proto, co lidi chtějí dosáhnout, a tak dále a tak dále. A hlavně tyhle datumy a hlavně tento datum dnešní byl určitě použitej satanistama. No.
Tak to jenom, že se vracíme k tomu dnešnímu dni a samozřejmě 9.11, když se to stalo, byl jeden z těch satanistických dnů a nebyl náhodný, byl vybraný a 2001 a vlastně to byl, abych tak řekl, vlastně přezvěst přebrání moci, otevřené převzetí moci satanistama na světě. Protože zároveň obětování, byl to ten datum, prostě všechno klíčový. To je jenom ke spirituální stránce toho, o tom datumu, o kterém budeme mluvit. Co se týče samotného případu, který se stal, o tom byly mnohý rozbory, všichni o tom víte, furt se o tom mluví do kolečka, u vás všude o tom měli pořady. Samozřejmě demokrati a lidi, kteří jsou placení za to, aby to pomlouvali nebo dělali z toho konspirační teorii, to plněj. Ale jak jsem říkal, takových 55% ve Spojených státech tomu lidi začínají věřit, že se skutečně, že to byl takzvaný inside job, neboli práce, vnitřní práce. Jsou tady různé teorie, jaký agentury v tom byly zahrnutý, jestli to byly opravdu Arabové, Osama bin Ládin, nebo svádí, nebo říkají o Židech, který tancovali na střeše, potom páru natáčeli si to a byli zatčeni potom. Takže víte, to je těžký dokázat, to je takových dezinformací, že který se sváně dají do volně k dispozici, vypadá to jako zdůvodnění, který je pravdivý, ale přitom vás potom nachytají na tom, protože zjistějí, že vy jste řekli, že to bylo v pátek a ono to bylo v neděli, takže vás znemožní a řeknou, že ta informace není správná. Nicméně, abych celou záležitost roku 2001-9-11, abych to přiblížil všem lidem, už o tom určitě taky víte. A co se nedá okecat, a co se nedá uhádat, a co je pravda, a podložená pravda je, že kromě těch dvojčat, co spadla, jo, tak spadla ta budova číslo 3, neboli budova číslo 7, ano. Ano. A to je fakt, který nikdo bohužel nikomu nerozmluví, to nejde obejít, to nikdo nevokecá a to je absolutní důkaz o tom, co se stalo. Protože oni zdůvodnili, že spadla budova čísla 7 kvůli tomu, že chytnul v ní nábytek. Jo? Že požárem dřeva a nábytku v té sedmičce a zvukem těch párů dvojčat, že došlo k zapálení té sedmičky. Samozřejmě všichni dobře víme, že fyzické zákony jsou pravdivý a že to není možné, protože ta budova samozřejmě to bylo zesílené azbestem, bylo to kovový celý železný, nebo z čeho to staví tyhle ty kovové konstrukce těch mrakodrapů. To bylo, aby chytnul od dřeva, to je nesmysl. To jako těžko kdokoliv, jakkoliv bude obhajovat. Další taková zajímavost, od který určitě taky víte, která je důležitá, je, že 3 týdny před párem těch dvojčat, víte, kdo byl vlastníkem téhle budovy číslo 7 a obou dvojčat? Pán jménem Silverstein. Silverstein, ano, a ten to prodal a ten nový si to pojistil velmi výrazně hodně. Silverstein to právě koupil. Nebo ten to koupil, ano, ano. Ano, ten to koupil 3 dny před celou událostí, 3 dny, 3 týdny před celou událostí a pojistil to nejen jako normální budovy, ale on je ještě připojistil, že kdyby došlo k nějakému teroristickému úkonu, útoku, že dostane dvojnásobnou pojistku. Ano, ano, což ano. Taky, jo? Takže to snad už víte, tady nemáte naději
u těch 9-11 můžete vysvětlovat teorie a tamhle to a proč to spadlo a jestli to byly letadla nebo nebyly. Samozřejmě, že to nebyly letadla, ale všechno je zpochybněné. Ale tohle zpochybnit nejde, protože na to jsou písemné dokumenty a nejen to, ale i vlastně videozáznam je tam u té budovy číslo 7, třetí budovy, která měla údajně spadnout. A to je vlastně videozáznamu reportáže BBC. Ano, vím o ní, viděl jsem ji. Ano, a zároveň faxu, to jsou dvě reportáže nezávislé na sobě, který snímali redaktorku, která mluvila o tom, samozřejmě o té tragédii, až že spadla třetí budova, číslo 7, a ta budova stála za jejíma zárama. A spadla za 7 minut, ano. Ano. A, takže, a ještě Silverstein vlastně prohlásil, to bylo, to je taky nahrán, jako sejměte jí, schoďte jí, jako tu sedmičku. Ano, jo? Ano, ano. Hasičům, myslím, nebo komu to tam hasičskému departmentu to říkal. To znamená, a víte, jak to, a aby ta budova prostě spadla, to, jsou ve, to bylo 47 poschodí, ta budova číslo 7. 47 poschodí železobetonu, asbestu, prostě to nemělo šanci, tak samozřejmě ten hlavní důvod je tam, že tam byly veškeré archivy, hlavně kriminální, kam zmizely miliardy dolarů vojenskému departmentu, kam se poděly ty miliardy, to se mělo vyšetřovat a byly tam vyšetřovací spisy a zároveň tam byly taky vyšetřovací spisy tenkrát Enron. Enron, ano, to ten ropný tragédie ropná. Ano. Společnost vlastně Enron, co se u Aljašky potopila, ta její, ten její trajekt, ten její tanker, ano. Business, ano, ano, přesně tak. Tak tady můžete vidět, že nic z toho nebyla náhoda, to bylo všechno plánované. Ano, bylo. Ale když chcete vyhodit budovu, vy tam musíte dát nálože, to znamená, to není jako za hodinu hotový, aby si toho nikdo nevšiml. To museli být týden, 14 dnů naplánovan a ty nálože tam předem daný. A muselo se to, a ta budova samozřejmě spadla volným pádem, což z fyzického pohledu, fyzických zákonů není možné dosáhnout u hořecí budovy, která se třeba převrátí, rozlomí, nebo tak. Všechny ty tři budovy, včetně dvojčat, spadly takzvanou řízenou demolici. Ano. A já vám řeknu o tom ještě jeden záznam, to se málo kdy ví, ale existuje záznam australské televize, která, když máme reálný čas, kdy to spadlo ve Spojených státech, tak hodinu předtím, než to v té Spojených státech spadlo, tak už to hlásila televize v Austrálii, nějaká velká stanice celoplošná. A já mám informace od lidí, co tam v té době žili a žijí, že okamžitě volali svým příbuzným známým do New Yorku a oni říkali, hele, vám spadly dvojčata. A ten telefon říkal, a teď na ně koukám a stojej. Ano. Takže to je další důkaz. BBC, ještě jedna stanice, a ta australská stanice. Pak to říkali, že to nějak všechno okecávali, že jo, ale to jsou fakta, která jasně hovoří o tom, že se to vědělo dopředu a že to byla řízená akce. Nehledě na ty technikály, o kterých jste hovořil. Ano, samozřejmě, ale říkám, všechno jde zpochybnit, teorie, konspirace a tak dále. Lidi můžou být na vážkách, ale tohle, o čem jsme se právě teď bavili o té sedmičce, to je podložen faktama. Ano. Ty videa jsou na internetu, lidi se můžou podívat. To, co prohlásil, je nahraný. Myslím tím Silverstein. Takže to jsou fakta, to nejde obejít. Takže to je hlavní důvod, proč lidi začínají věřit. Protože víte, ono je něco jiného, když vysvětlujete inženýrovi,
že to spadlo volným pádem, a on řekne, dobře, ale to přeci požárem obyčejným není možný. Třeba ještě se to nikdy nestalo. To musela být nálož. A nebo když to vysvětlujete lidem. Lidem třeba vysvětlíte, že budova železobetonová, když budete třeba jako pan Králík na šestce, chytla od nábytku, tak to je třeba přesvědčíte, jako na Praze 6. Ale kdo prostě vysvětlit nejde a přesvědčit lidi, když to uvidí přímo na videozáznamu, jak mluví reportérka a ta budova se ještě zemí. Přesně tak. A ještě jeden neodiskutovatelný fakt. Kdyby tam skutečně vlítly letadla do těch dvou budov, kdyby to byl fakt, jak to, že není, a tam zasahovali, a ty budovy by opravdu třeba spadly a zasahovali by tam hasiči. Proboha, proč tolik hasičů a všech těch lidí, kteří se tam těsně po tom zřícení anebo během toho zřícení nebo předtím už pohybovali, proč tolik lidí zemřelo na rakovinu z záření? To je taky fakt. Hlavní důvody, co bylo od rakoviny, já nevím, jestli to bylo jenom záření. Já bych řekl, že hlavní důvod, co já jsem slyšel, byl asbestos, neboli asbest. Ten Silverstein, to byl pro něj, on to koupil, aby si moc neuškodil, jenom 3 neděle předtím, ale to bylo liability, protože nový směrnice, že v budovách nesmí být asbest. Byli, jo, technicky. Ano. Že on to musel by to nechat opravit. Což samozřejmě, jak víme, k tomu nikdy nedošlo. A ještě to měl pojištěn. Takže to byl zase jenom ekonomický tah o nabití peněz, jako jsou podzemní garáže na Praze 6. To jsou ekonomický. Víte, jak se správně říká, sledujte peníze, protože to je motivace pro lidi, kteří nemají vlastnosti. I pro lidi, kteří mají vlastnosti, ale nejsou zráci, a ty peníze jsou bohužel modla. Bohužel. Pan bývalý ex-prezident Václav Klaus říkal, a já nevím, jestli to říkal s rozmyslem, anebo to bylo kouzlo nechtěného, že přece o peníze jde až v první řadě. Ano, to řekl hezky. Správně. Takže až v první řadě. Já se divím, ale o tom uděláme někdy pořád, protože to je jedno. No, všichni, jak jsem viděl vaše sdělovací prostředky, které tam o tom píšou, jak o Havlovi, tak o prvním prezidentovi Klausovi, myslím, který nastupoval potom až po současného prezidenta Miloše Zemana, tak tam jsou takový body, který by šly vysvětlit i z jiného hlediska. Je tady, aby řekl, Havel tam byl z nějakého důvodu dosazený, jako ze zvoněním klíčema, nebo... Ano, ten tam byl dosazený, o tom se vědělo už v 88. roce, se vědělo, že bude prezidentem, a existuje na to dokládající video, já jsem to video viděl. Ano. Takže ten důvod postupu, který se děje tady u toho prezidentství, v podstatě, ten bude taky vysvětlit, aby to lidi pochopili, ale nic nebyla náhoda. Od Havla počínaje přes oba současní prezidenty. Určitě víte, že oba dělali prognostickým ústavu. Už to samo o sobě by pro vás měl být synonym něčeho, že se něco vědělo, nebo vědělo, co se asi přibližně stane. I když oni dovedou předpokládat, dejme tomu s úspěšností, dejme tomu zatím 75%, co se stane, aspoň tenkrát to bylo asi tak nějak, tak nemohli to mít se 100% jistotou. Teď už například, když je, o tom jsme se taky mohli popovídat, o těch nových komputerech, tak ti už to dovedou z 85 až 90%
předpovědět, co se bude dít. Takže, abychom uzavřeli to téma, co tomu 11. září, tak já už jsem taky čet, že většina obyvatel Spojených států už tomu nevěří a hlavně ono taky uniklo ještě jedno video a to, o tom se teďka vůbec jakoby nehovoří, ale oni ty letadla měli být 4 a jedno měli se střelit. Já jsem viděl na videu, jak spadlo sestřelené dopravní letadlo veliké Boeing a ten kráterek a ty papíry tam byly rozházeny, jako když spadne Cessna. Ale hlavně uniklo video, taky to bylo vidět, z benzínky, která je poblíž Pentagonu. A tam, že vletlo jedno další letadlo, ale to letadlo by muselo být doutníkového tvaru, protože tam je taková díra, jenom jako by tam vlítla raketa nějaká a nikde nic víc. Takže to je další důkaz toho, že to bylo všechno připravené. Takhle... Já totiž si myslím, já se o tomhle vůbec nezmiňuji, protože si myslím, že tomu lidi snad nevěřej a myslím si, že to všichni znají, to, co třeba o čem se teď spolu bavíme. O tom se dá hovořit. Všechno tohle je nahraný a ne jako prezident Kennedy, ale tentokrát tohle, co se stalo, to 9. září, to vyjde, pravda se ukáže v tomto případě. Já nevím, jestli čekají až třeba ty lidi, kteří v tom fungovali, hlavně umřou nebo odejdou nějakým způsobem někam, kde o něj nikdo nebude vědět, protože umřelo 3300 lidí, zajímavý číslo 33, číslo, zase satanismus, tak víte, to je, vy taky nemůžete, já bych řekl, že by to mohli už udělat, takže o tom vědějí ty lidi, ale vůči normálním lidem, dovedete si to představit, kdyby opravdu teď dali na televizi video, jak to doopravdy bylo. No. Dovedete si představit těm našim, tady těm Američanům, jak by bylo u srdce, když oni bojovali teď, měli do 7 válek během 5 let, jak dobře víte, jako následek. Ano, víme. Jak by bylo těm lidem, já nemluvím o tom, co by se stalo politikům, to je jasná věc. Kdyby nežili během hodiny všichni, ale ten národ by se rozpadl. Protože teď jsou všichni v podstatě hrdí na to, že pro nikoho bojovali tam, vrátil se, bojovali za vlast. A tak za jakou vlast lidi bojují za peníze? Nebo to jsem nikdy nepochopil. Tyhle ty, jak lidi s tím argumentují, ale dovedete si představit, co by to udělalo s psychikou toho národa. Já věřím, že to tajné služby vědí to určitě i Rusové, já nevím, Izrael, whatever, to vědí, ale oni to nemůžou udělat. Můžou to udělat, ale to prostě to by byl konec. Proto taky ono jim vůbec nevadí, když jsou tam různí ty badatelé, kteří to zpochybňujou, protože to vždycky můžou nějakým způsobem okecat, ale kdyby se přiznali, tak by to opravdu pro ten velký americký národ byl takovej šok, že by to nemuselo dobře dopadnout. Přesně tak, ano. Uvědomte si, že to byl věřící, silně věřící do 50. let, jeden z nejvíc věřících národů. Ano. God trust, jak se říká, my věříme v Boha. Takže tyhle generace, které jsou od těch 50. let, i když se už změnili, tak přeci jenom důvěřují, věřejí. Proto vlastně v podstatě ty lidi důvěřují governmentu a tak dále. To je na základě lidské psychiky, ale dovedete si představit, když vychováváte děti, syna, na všechno tohleto a teď zjistíte, že všechno od samého začátku, že to je podvod. Já myslím, že to i svalně tyhle ty teorie, které nechávají, o kterých mluvíme jako o teoriích, oni svalně nechávají a ani nesoudí, ani nepronásledují, protože oni chtějí, aby ta psychologie lidí si na to zvykla. To jsou ty trigger words, nebo jak se říká,
to jsou ty klíčové slova, že když tomu v budoucnosti dojde, ty lidi prostě nepůjdou a nebudou skákat z Nuselského mostu. Rozumíte mi. Pane Doležele, dáme si přestávku, mám připraveny vaše písničky. A takže, vážení přátelé, poslechněte si písničky, které vybral osobně pan Joe Doležal. A po nich ve čtvrt na 10 si zase budeme povídat a vy budete moci psát SMSky a volat do vysílání. Takže zatím hezký poslech pěkných písniček. Máme po přestávce, já jsem nechal dohrát všechny písničky, které si pan Doležal vybral, takže ještě jednou, pane Doležale, dobrý den. A dobrého večera u vás přeji. Tak. Já jsem teď trošku to přepojil na jiný mikrofon, je to stále dobře slyšet. Je to dobře slyšet. Výborný. Vážení přátelé, než dám prostor vašim dotazům, už tady někdo volal, ale o přestávce nemá cenu volat, tak já bych se chtěl zeptat, pane Doležale, na jednu věc ještě velmi vážnou. Nemusíme to rozbírat, můžeme se toho někdy příště tomu věnovat víc, ale jedna z nejvíc prestižních finančních firem Ameriky nebo Spojených států vydala materiál, kde přiznala, že Spojené státy jsou 18x více zadlužené, než přiznává oficiálně establishment. A ta čísla jsou strašlivá a tam právě uvádí, že ta administrativa má jedinou možnost, jak tento šílený dluh snižovat, a to je zase omezit a osekat sociální dávky. Tak jestli jste o tom tam něco četl, já bych vám po tom mailu napsal tu adresu té firmy, nebo respektuje ten název, teďka si to z hlavy nepamatuju, ale vyšlo to u vás ve Spojených státech a převzal jeden americký dopisovatel, to dal tady na český alternativní web. No, abych vám řekl pravdu, možná, že to existuje, ale že je to pravdou, ale že by to udělali, osekali tyhle sociální dávky, to se nestane. Mm-hmm. Tomu bude chudnout holej jako celý svět, to je v prognoze, aby to šlo všechno podle plánu, to ano, ale oni, chápejte, ne, že by to neradi udělali. Víte, já se kolikrát tam, když řeknou, tenhle stát dluží tolik a tolik peněz, moje otázka je, komu? Jako ty peníze dluží. Já budu mít největší armádu a já budu nikomu dlužit peníze, nebo komu jsem dlužen? Víte to, jako když říkají lidi generální prediktor, že to učil takhle, je hezky se to poslouchá, ale teď je to holej nesmysl. Jak zadlužit? Dokud tady budou atomové bomby, dokud tady bude jedna z největších armád, tak ty peníze si můžou tisknout místo záchodového papíru a nic se nestane. Přesně tak. Takže to nebudou chtít schodit. A když to schazujou, víte, jako třeba benzín nebo strava, to je vlastně umělý udržování obyčejných lidí v závislosti na governmentu. Protože třeba u benzínu jsou dlouhodobé smlouvy. To se nemůže měnit jako u nás, že se to mění každý 3 neděle, zvednou, sníží a tak dále. Oni tím vyrovnávají ten market, neboli, který je tady, a pozorně sledujou spíš, kolik lidí utrácejí peněz, jaká je kupní síla a tak dále. A tím to řídí, jako když, že dluží peníze, to jsou holý nesmysly. To je jenom pro lidi. To je bullshit. To je prostě nesmysl. Absolutní nesmysl. Máte 700 nejbohatších, dejme tomu 700 nejbohatších bank a korporací, což obvykle vlastně banky anyway, který řídí takhle
pomocí peněz svět. Možná tak by se dalo říct, že tam jsou dlužní peníze. Ale taková korporace, která, dejme tomu, bude ve Švýcarsku nebo na Maltě, nebude moc vykřikovat něco o dluhu Spojených států, aby tam neposlali komando. Jo? Takže kdyby šlo opravdu na lámání chleba. Takže tohle jsou vlastně všechno jenom takový ty rádoby, to je strašení lidí. Teď víte, jak dlouho nás, pane Kapale, strašejí s atomovou bombou, že to zítra dopadne a že se budeme schovávat pod lavice, aby to nebouklo a tak dále. Je to učili na základní škole. Ano. To je prostě jenom pro lidi, aby je udržovali v napětí nebo v té, který sféře nadšení, jestli to bylo za komunistů pro komunismus, nebo teď zase pro tadyhle králíka, jak je bojovnej. To je jenom prostě ta psychologie pro trh a pro normální lidi. To jsou klíčový takzvané slova, který triggerujou, neboli vždycky začnou nějakou akci nebo podvědom myšlenky lidí. Nic to s tím nemá společného, absolutně. Když se jim něco vymkne z ruky, co se týče finančně, co neplánovali, tak udělají třeba devalvaci, anebo ty peníze zrušej a vymyslej nový, anebo pro ty případy byly hlavně první i druhá světová válka. Ano, krom toho tak, ano. Geopolitického cíle rozdělit znova jinak svět, jak si to zase domluvili, že bude pokračovat ten vývoj společnosti. A k tomu, aby tohle normální lidi vůbec pochopili, já nevím, co tím chci říct, je třeba studovat historii, protože tohle všechno, co se děje, už se jednou opakovalo. Abych to zkrátil. To tak, téma. Máme tady první telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, u telefonu Jitka. Dobrý večer. Povídejte, mluvte. No, já jsem úplně nadšená z toho dnešního vašeho pořadu, jo, úplně jsem šťastná, že tam máte zase pana Doležala, protože víte, co vy oba dva mluvíte, tak že všechno do sebe zapadá, že to má logiku, že to nemůže být nic jiného nežli pravda, jo. A já si to myslím také. A o tom Satanové, to jako mám dojem, že ho potkávám každý den, jo. Ale chtěla jsem se zeptat pana Doležala, jak byla přestávka, tak jestli ta poslední písnička o přestávce byla od Manu Chao. Já bych se musel podívat, ale každopádně to bude, my to dáme na facebookovou stránku, takže tam se na ty názvy i kdo to zpívá a tak dále můžete potom podívat. Jinak pro všechny, když jste říkali, už se ptala posledně paní, na našich stránkách při vysílání, jakémkoliv vysílání, v levém rohu běží název skladby i autoři interpret. Takže když si přitom pustíte naše stránky při poslouchání, oni hrajou, jakmile půjdete na stránky Svobodného rádia, kliknete, tak hraje normálně program jde. A jakmile tam jsou písničky jakékoliv, nejenom od pana Doležala, ale jakékoliv, tak tam je jméno zpěváka i název písničky. Tadle... No tak vím, že když vy vysíláte, tak vždycky pouštíte český písničky, nádherný, jo, úplně úžasný, miluju je. Ale tohle to je si... protože taky jsem poslouchala Manu Chao, tak mi to připomnělo a myslela jsem si, že to jsou skutečně oni, protože taky jako je poslouchám, no. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli náhodou pan Doležal je neposlouchá, no, jestli to není ono. Takže to byla moje otázka a děkuju moc krát a mějte se krásně a přeju hodně zdraví. Naschledanou. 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 Tak tady mám, pane Doležale, otázku na vás. Dobrý večer, pánové. Honza z Prahy. Podle mých informací má pan Joe Biden, John Biden, prověrku na Evo Top Secret. Poměrně vysokou. Víc jak prezidenti. Taková ta šedá vláda, tedy Deep State. Co vy na to, pane Doležale? Já tomu dost dobře nerozumím, ty otázce, na co se ptá?
na Bidena, jestliže má prý prověrku, nejvyšší možnou prověrku. Ano, tak to je samozřejmě. To je samozřejmě, to musí mít. Bezpečnostní samozřejmě prověrku, jo? Ano, bezpečnostní. A to taky, že jste se o tom teď zmínil, je to samozřejmě, že viceprezident musí mít viceprezident musí mít přeci prověrku, kdyby prezident, proto je viceprezident, kdyby se něco stalo s prezidentem, tak přebírá vládu, tudíž o všem musí vědět. Tak to je jasný, že má největší prověrku. Akorát, co udělal Trump, když už jste mi tohle připomněli touhle otázkou, tak uvažoval o tom, že protože Obama, jako bývalý prezident, má tu prověrku taky, to oprávnění, nahlížet do těch nejdůležitějších a nejtajnějších spisů, tak Obama, jako bývalý prezident, měl taky a Trump prohlašoval, že mu ji zruší Obamovi. Prej k tomu nedošlo, já nevím, co je na tom pravdy, ale ano, je to pravda, Biden samozřejmě má právo na to nahlížet. Samozřejmě byl viceprezident a vzpomeňme jenom na vraždu JFK, tak okamžitě bez nějakých skrupulí nastoupil viceprezident Lyndon Johnson, že? No jistě. A tam to bylo, to jsou různé teorie, ale víceméně zřejmě to, co se už Bush a CIA a mafia tenkrát, co se týče Kennedyho, jsou různé teorie, ale to v podstatě je to, co je takzvaně utajovaný. Oni to zveřejní. To máte jako, jsme se bavili teď o tom 9-11. Mm-hmm. Oni to určitě to vědí, a třeba by to i chtěli říct, co se doopravdy stalo. Ale dovedete si představit, kdyby se zjistilo, co se doopravdy stalo, co by to udělalo s lidma, nebo co by to udělalo s lidma na tu naši hrdost, že by se třeba zjistilo, že nikdy nebyli na měsíci. Že to bylo, dovedete si představit to, co s tou pride, s tou hrdostí národní, co to udělá, to by jsme asi všichni tady chodili kanálama. No. To já bych řekl, že to je spíše psychologický, proč to nedělají. Ale oni, ta pravda vyjde na jeho. Oni, pane Doležale, teďka odtajnili počátek nebo důvod vietnamsko-americké války nebo vietnamské války, Tonkin, ten malér v tom, nebo incident, oni to nazývali incident v Tonkinském zálivu, a teprve teď, po takových letech, to bylo v 60. já nevím, kolem třetím, myslím, tak teprve po těch letech oni to odtajnili a přiznali, že v podstatě to si to vymysleli a udělali si ten útok na ten torpedorobec sami. Jo, že s tímto ty Severokorejci, teda Severovětnamci neměli nic společného. A jak jsem četl potom vyjádření různých těch politiků, kongresmenů a senátorů, tak to otřáslo tou veřejnosti, když to zveřejnili, že si to udělali sami, otřáslo to důvěru, jak tam psali, American flag. Víte, ono je to totiž jednoduchý. To je prostě lidská psychologie. Záleží, co za zřízení vám vládne. V našem případě tady, já myslím, že do takových 50. let to šlo. Pak samozřejmě, dle mého názoru, aspoň to, co jsem slyšel, pronikali ty Sabatien, ta satanistická mafie do různých odvětví, nejen do, dejme tomu, že přebrali tady veškerý sdělovací prostředky, to vidíte ostatně i, co pouštějí a prezentujou ve filmech a v tom, v muzice, ale i do politiky. A ty v podstatě, tyhle sabaty, jen ty satanistické elementy, ty si rozdělili svět. Na kladnou a zápornou stránku. Protože má existovat takzvaný zapomněl, tady na mě někdo mluví. A
vyváženost ve světě. To znamená, záporná i kladná stránka musí být vyvážen a pak ten svět i lidi fungují normálně. Jestliže to přebere jedna stránka, ať je to záporná nebo kladná, tak potom dochází k té nevyváženosti. A v dnešní, o těch 50. letech, já si myslím, že je to právě ta záporná stránka, ta záporná spirituální stránka, která to tady aspoň tady na západě přebrala. Mm-hmm. A samozřejmě, co se do toho satanismu počítá, to jsou podvody, přetvářka, vláda peněz. A to je všechno to, vlastně, o čem mluvíme, to, co se teď projevuje ve společnosti, nejen teda tady u nás, ale jak je vidět i u vás. To je to po celém světě. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jaký názor nebo pohled mají obyčejní Američané na Evropany a koho znají obyčejní Američani z České republiky? Díky, Michal z Brna. No, to nevím, co tím bylo myšleno. Já, jestli takhle lidi v Americe, když se s nima bavíte, jestli o České republice vůbec vědí a jestli jo, vůbec to někoho... Samozřejmě už jo, díky třeba hokeji nebo první ženě Trumpa, prezidenta Trumpa, mm-hmm. tak jako samozřejmě ty informovanější budou vědět, ale že by se nějak s ní zabývali, to ne. To ne, to je spíš, to spíš Brusel, že jo, mm-hmm. o kterým prohlásil prezident Trump, že je to špinavá díra před pár dněma, což strašně rozčílil. To prohlásila a všude se tady o tom taky mluvilo. O Bruselu, že je to špinavá díra, no. Což se ostatně ví. A hlavně satanistická, no. Ano, ano, to je pravda. A hlavně tam mají plno migrantů, plno Brusel, tam jich je opravdu strašně moc muslimů. Teď je to dominanta druhého Babylonu. Ano. To je vidět na té budově, která je tam postavená podle vzoru babylonský. Věže. Už jenom to, kdyby lidi viděli a jak jsem říkal, znali historii, tak by věděli, která by je. Tak další dotaz. Dobrý večer. Měl bych a nejdřív jenom telefonát, pak se vrátím k SMS. Ano. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Honza, zdravím. Já jenom k té SMS, to nebyla otázka, to byla jenom připomínka. Zdravím, pana Doležela. Já právě ano. jste to asi špatně pochopili. Ono totiž top secret je vlastně přísně tajný a většina lidí z vlády to ani nemá, protože oni potřebují need to know. A to EBUV top secret je, že oni vidějí do těch největších špín, které jsou možný, jo. Mm-hmm. A tam je prej 33 stupňů. A ten právě ten Joe Biden, nebo jak se jmenuje, tak ten jsem slyšel, že ten měl to hodně vysoký, jo, než jakoby většina prezidentů. No ale těch 33 stupňů, to jsou zednáři. Zednáře. To je zednářské zasvěcení. A ono to s tím možná souvisí, jo? Jako je to možné. Nad tím top secret je prej EBUV top secret, což je přísně tajný, je tam prej 33 stupňů. Hmm. No? Jako samozřejmě to jenom říkám, to byla taková poznámka. Já bych měl jenom otázku a i takovou připomínku k tomu panu Novotnímu. Jo? Nerad do toho tématu zabíhám, ale velice mě i ze spirituálního hlediska zaujalo to, že pan Novotný s nějakým youtuberem se procházeli právě po tom jeho vlastně rajonu a on tam zavezl do kostela a velice se tam pomalu skoro až jakoby ukájel nad historií toho kostela a nad jezuitama. Jo? Hmm. A pak na konci toho videa nezapomněl samozřejmě pomluvit pana Zemana. Takže by mě spíš jakoby zajímalo, jestli opravdu něco s těma jezuitama nemá, protože bylo to divný, jo? Hmm. Jak tam ještě ty jezuity zmiňovalo. Jenom pro vaše informaci, papež Bergoglio je jezuita. Ano, já to vím samozřejmě, nebojte se, jsem informovaný. A jenom v rychlosti řeknu, ten youtuber, který ho provázel, tak nebudu teda jmenovat, tak ten youtuber to je takový člověk, který říká, že není důležitý, jak vlastně to téma dohloubky zpracuje, ale jak se to téma podá. A tomhle tomu youtuberovi někdo poslal do přímého přenosu 100 000 v bitcoinech.
A teďka má samozřejmě jakoby svoje podporovatele, který mu přispívají přes internet, tak si myslím, že je to opravdu, že brána k bráně se dá. Takzvaně. Některá nevědomě, některá vědomě. Takže s těma jezuitama, který tam zmínil jsem v tom videu dvakrát, pan Novotný, tak to mě jakoby opravdu zaujalo. A na konci pak ještě samozřejmě nezapomene zdůraznit pomluvení Zemana. Já si myslím jenom moje domněnka, že on podvědomně ví, že když tohle to bude holedbat, že ono mu to pomůže a jestli on není náhodou taky pomalu nějaký jakoby třeba prvně zasvěcený svobodný zednář, jo, pan Novotný. Kdo ví? Vypadá to tak, a že dostal zadání, ano. Asi tak, to je tak všechno. Děkuji moc a děkuji za to vyjádření k tomu, jak tam holedbá ten kostel a tak dále. Kdyby to bylo nějak možné, co by se o tom... Dobře. Děkuji. Naschle. Tak pane Doležele, naschle. Vyjádříte se k tomu holedbání v kostele, pana... To se můžu, ale vy máte telefon, mám takový pocit. Máme telefon, tak vemem další tak, telefon. Vemte a pak na to odpovíme, no. Tak. Postupně nebo... Dobrý večer. Dobrý den, pane Kapale a pane Doležele, já vás zdravím z toho severního břehu Spojených států. A ano. Já jsem jenom chtěla říct, já jsem chtěla teda potvrdit to, co jste říkal, pane Doležele, my bydlíme v New Hampshire tady teď dočasně. A co se týče těch lidí obyčejných, že by jako... si měli přiznat nebo něco takového ohledně toho 9-11, že jako to byl podvod. Jako v mém okolí, co jsou lidi normální a jako chytří, jo, že nejsou to žádní, prostě ani náhodou, ani logicky, že to prostě nemohlo nic, oni to prostě by to zlomilo. To je jako, to jsem chtěla jenom potvrdit to, co jste říkal. No. Zkrátka věří to... oficiální verzi. Ano. No. I když je to absolutně nelogické, prostě však víte, tak jako ne. No a ještě jsem se vás, pane Doležele, chtěla zeptat, že mi říkala sestra, že říkali někde ve zprávách, že budou rušit nebo zakážou Harryho Pottera. Že a udovodnili to tím... Jo, myslíte to dílo anglický, jak byl zpracovaný ten film Harry Potter. Ano. No oni to odůvodnili tím, že ty zaklínadla, co oni se tam učili, ty děcka, a to, že jsou teda údajně jako pravé a že se s nima může teda něco napáchat, nějaké zlo, že se může s nima zaklínat. Jako. Tak to bylo jako oficiální odůvodnění, tak to jsem říkal, tak já už nevím, já se ničemu jako nedivím, to je fakt srandovní. No, takže to jsem jenom takhle chtěla přispět. Okay. A samozřejmě vás moc zdravím. Děkuji, já vás. Jo, tak chceš? Jo, tak jo, mějte se krásně teda. Paní Alenko, naschle. Naschledanou. Naschledanou. Tak já se paradox, k tomu vyjádřím, než to pozapomenu zase. Víte, jako třeba ten zakázaný film, tam ty pravdivý zaklínadla nebyly, i když to bylo hodně podobné, ale je to vyloženě satanistický film. Period. Jo? O tom tady není. Ano, byl zakázaný, ale to, aby se zase na něj upozornilo, ale zase z opačného efektu, je to opačný efekt, než se lidi domnívají. Protože když něco zakážete u mladých lidí, tak to je stoprocentní, že to bude daleko víc sledovaný ten film, na který už se zapomnělo, než kdybyste říkali, ať se na něj jde podívat. To je obrácená psychologie na lidi. Co se týče zaklínadel, můžu o tom promluvit, to je zase v rámci CERNu. To lidi asi nevědějí třeba, ale za druhý světový války, když docházelo málem k průlomu v obraný linie tady u Izraele, tak Angličani poslali letadlo a to byl Rommel, myslím se jmenoval ten maršál. Ano, Rommel, Erwin Rommel. No, ten stál před branama, měl to téměř vyhraný a oni poprosili tenkrát rabíny izraelský, Angličani k tomu půjčili letadlo. A nějak, já nevím, před tím hlavním útokem, já nevím, kolik rabínů, ty nejstarší
tak ty vzali sebou Hans kuřata a lítali nad tou linií, nad Němcema a zaklívali je jako zakletí, spel, jak se řekne, a ty kuřata obětovali a pouštěli je dolů právě z toho letadla. A do dneška se věří, že Rommel by býval vyhrál, kdyby nebylo zásahu těchto hrabínů. Proč se o tom zmiňuji? Protože to je vlastně důvod. Víte, ono je jako lidem to případ, všechno připadá směšný a pobožný a tak, ale ono je to čím dál tím víc vidět, takže to taky za chvíli nepůjde zavřít. A v tom hraje obrovskou roli právě ten CERN, což jsme měli dneska taky probrat, třeba probereme každý další případ, každý další pořad, co budeme spolu, ano, ano, pane Kapale, mít. Vždycky kus, aby jsme nesklamali posluchače. Tak tohle to všechno, já nevím, jestli třeba vědějí taky lidi, všichni, to je vědecká instituce a tohle všechno je blbost a šíva to, dobře, to je náhoda, to je dar, ale jestli pak třeba vědějí, že v té hlavní budově, ty hlavní při řízení urychlovače mají ty hlavní věci v obrazovky, jakoby, screens, kde jsou zaklínadla. Zaklínadla jak egyptský, tak čínský, tak izraelský, který jsou jako virtuózní, to jsou, jak se získali postupně ta historie, jak získala ty zaklínadla, tak tohle tam oni mají vlastně jako spirituální vedení k získání těch informací, které získat chtějí. Jo? Takže to určitě lidi nevědějí, nebo to nechtějí vědět, já nevím, ale to náznak, že v tom hlavní budově jsou tyto obrazovky, kde jsou v nich, ty mají sloužit pro ty spirituální, ne ty, ty pracovní, jsou rozděleny dva druhy pracovníků, ty, který uvažujou, a potom ty, který to prakticky uvádějí v provoz. To je pro ty, který to vymýšlejí. Jako třeba máte věce, který vědějí, že při vhození určitý kapaliny voda vypění, zatímco jiný vědec, ten se s tím nezabývá, ale jenom to vymyslí. Tak to jsou dva rozdílní druhy takových těch věců, které teď fungují v tom CERNu. Jedni jsou teoretici a jedni jsou praktici. Ano, praktici, ano, správně. Já jsem to dost z dlouhodobě vysvětloval. Takže to je ten rozdíl. A ty praktici právě, to určitě nikdo neví. Jde to zjistit, samozřejmě, že to jde zjistit, jako jsem to zjistil já, ale to určitě lidi nevědějí. Smějou se, že to je prostě urychlovat, že je tam kvůli tomu. Vůbec to není pravda. Vůbec to není pravda a vše je řízen, vlastně dalo by se říci, těch, co oni se zjistějí, vlastně chtějí zjistit, to je ten poslední klíč, jak jsem vám říkal, k otevření toho, těch bezedných sil ve Švýcarsku, který vlastně, ta lokace je pod nima, pod CERNem, na chrámu Apollona. Takže aby ho mohli otevřít, k tomu potřebují klíč. Ten klíč, máme celkem 49 klíčů, z nich 48 klíčů už je rozluštěný. Jenom ten jeden chybí a to je právě ten poslední klíč, nebo ten první klíč, z jaké strany to vemete, který když se rozluští, tak otevře právě ten, otevře takzvaně, přeneseme slova smyslu, co Bůh zaklel ono zaklel na Saturn, ale že přejde, když tím klíčem se to otevře, tak přejde, sejde vlastně na Zem. K tomu, a ten samozřejmě Satan to ví, teď co, a já zase tady nebudu dávat, to jsou moje domněnky, moje názory. Tady je v podstatě to,
že lidi si myslí, že je to vědecký zařízení, ale spíše méně je to spirituální zařízení. Už jenom to, když vám řeknu, že otvírá jiný dimenze, to už tomu lidi věřejí a je to fakt, ale de facto jde o zjištění, nejen o zjištění těch dimenzí a získání informací, jak už jsem předtím v minulém pořadu říkal, což dřív bylo děleno v tom geonanci, ty kartářky a tak dále, tak teď to dělají vědecky a to pomocí toho CERNu právě. A jde o to nejen otevřít ty jiné dimenze, ale získat informace, improvovat tu IA, neboli umělou inteligenci, která se naplno vyvíjí díky tomu a může se vyvíjet díky tomu, že právě ten CERN existuje. Já už jsem vám taky vykládal třeba o quantum computerech D-Wave, který jsou rychlejší, který jsou založeny na blácích plazmových blák, jako krychlích, kdybych to měl přirovnat, ne na tranzistorech. Například v současné době nejrychlejší tranzistorový neboli normální počítač, který funguje, tak ten kvantový počítač, který pracuje rychlostí světla, pozor, znovu opakuju, pracuje rychlostí světla, tak to, co ten normální současný nejlepší počítač by dělal, dejme tomu, co já jsem slyšel, asi 1000 let, tak ten kvantový počítač vyřeší do 10 minut. Tak rychlej je ten počítač. Proto si dovedete utvořit, jestliže za předpokladu, že ty informace jsou správné, dovedete si představit hraní na burze, protože to už je řízen počítačama, je pro normální lidi nesmysl, protože nikdo z nich nemá D-Wave počítač, kvantový počítač, to mají jenom kampaně jako na burze nebo obrané department obrany a tak dále, ve Švýcarsku mají a tak dále. Takže to jsem k tomu chtěl říci. A tohleto, nejen, že to získává vědecké informace, de facto to, protože abych to zase vysvětlil, Satan neumí jako pán Bůh nebo Bůh neumí vytvořit nic novýho, nýbrž on může jenom kopírovat. I když je skvělý v kopírování, tak sám originálně nic nemůže vytvořit. Jak dobře víte, tak vlastně Satan byl nejoblíbenější nebo jeden z nejoblíbenějších synů Pána Boha a jelikož prostě měli spolu spor, tak se ho pán Bůh zřeknul a právě ho zavřel. O tom se to jedná. Proč o tom mluvím? Protože on má být uvolněný. Všichni dobře vědějí, jak on, tak ten Bůh mu dal na to, aby to otevřel určitou dobu, kdy toho může docílit. To samozřejmě on, ten Satan ví, ale tu dobu chce urychlit, aby toho, protože on chce Boha i ty jeho anděly zabít, tak by to musel udělat rychlejc než dobu, v který se předpokládá to časové období, že to udělá. Tak to byla spirituální takový vysvětlení. No ale to technické vysvětlení toho CERNu je, že k tomu, aby se to mohlo takhle, ještě abych se vrátil ke spirituálnímu. Jejich hlavním úkolem je právě najít ten 49. poslední nebo první klíč, který ho to strany to vemete, pomocí toho kvantového počítače, protože to jako jediný, žádný tranzistorový to nedokáže, protože všechno je vlastně souřadnice čísel, protože z čísel byly udělané slova, to znamená, třeba pro informaci, jakýkoliv číslo o vás, který si dáte jako heslo nebo jméno, má vyřešen během třeba 3 sekund.
jo, i když ho nezná. To, nebo třeba ještě rychlý, já nevím, já nejsem technik, ale prostě je to jenom pro ilustraci, jakým stylem pracuje. To znamená, všechno, v čem žijem vlastně ve věku internetu, Facebook, to je samozřejmě CIA, internet, cokoliv tyhle ty velké sociální stránky, tak de facto jsou shromažďovan těma komputrama a podle toho se ukládají, oni tomu říkají body nebo point, do toho komputeru a pomalu se takhle mapuje celá society, neboli společnost. To vlastně vidíte ohledně, všichni řídíte auta podle Google, ne? Který vám určuje, kudy máte jet. Navigace. To byla vlastně první ta známka, že se děje něco, co lidi nechápali. Oni to nedělají kvůli vám, nebo že na tom chtějí vydělat. To nedělají kvůli, abyste se lepší dostali k tečičce. To je na shromažďování informace. Bude přesný záznam, kde bydlíte. Třeba faceová, obličejová, obličejový rozlišení. To se teď děje v Číně. Podle toho dostávají ty sociální kredity, že jo, jak je dobrý, jestli smí vycestovat a tak dále. Takový novorobý ROH, bych řekl. Ale to už není novorobý. Tohle všechno se shromažďuje, tyhle informace, a to má být součást nadvlády toho nového světového řádu NVO. A nástroj pro ten NVO, aby to uskutečnil, je právě CERN. Já jsem vám se snažil vysvětlit, nebo ono je to strašně moc, to bychom tady byli do rána. Můžeme na všechny, ten CERN působí absolutně do všech sfér vašeho, našeho, mojeho života. Ať jde o Google, ať jde o jídlo, ať jde o chemtrails, ať jde o cokoliv, na všechno, nebo aspoň část toho vznikla z informací nebo z nálidže právě toho komputeru v CERN. To je, proč jsem se o něm začal zmiňovat a proto o něm jako mluvím. Je to vlastně pokračování toho geonanci se to píše, když se na to podíváte, tak to je vlastně akorát sofistikované pokračování dle spirituálního zákona, aby ten 49. neboli ten první klíč na otevření toho bázlom, toho bezhlubinového ty díry satanový mohl být otevřen. A k tomu je určitý období, ale samozřejmě dle teda Bible, co já jsem slyšel, k tomu má dojít, má se to podařit. Tady se akorát jedná o časový období, který Bůh dal jako vůli satanovi, aby dokázal, co mu chtěl dokázat. Ale samozřejmě tím, že no to je jedno, nebudu tady kázat tyhle ty věci, ale to je jenom prostě pro takovou zajímavost pro vás, abyste věděli, protože tímhle vším se zabývá právě CERN. A to je alfa omega, neboli klíč k tomu, i k té psychologii, o které jsme se dneska bavili pro lidi. To je třeba i klíč vlastně k našemu novotnému, protože ten je k tomu předurčený. Ne tím CERNem, ale tím satanistickým. Třeba on o tom ani neví, ale to je projev satanistického. To by, dřív se jim říkali Sabbatean Jews, to je podle hnutí, podle bývalého. No. A to byl celý kult vytvořený a ten měl narušovat společnost. Jejich význam, jejich obhajoba byla tenkrát, že čím horší skutek udělají, čím víc pogromy na lidi udělají, tím je to pro lidi lepší, což je zvrácená filozofie, protože od to dřív přijde Bůh je zachránit. To je jejich filozofie toho, co ta satanistická agenta, ty Sabbateans,
vlastně dělají. Pán se zmiňoval, třeba ještě byste se vrátil tadyhle, že přeskakuju zase k těm zednářům. Není pravdou, ne všichni zednáři jsou špatní. 33 degree, ano, stupeň je nejvyšší, ale není nejvyšší, ale je nejvyšší z toho, co lidi znají. Ale nejvyšší samozřejmě jako není, ten ještě nevelí. To je nejvyšší stupeň u zednářstva, svobodných zednářů. Neznamená, že jsou špatný, jako ve všem, co je nahoře, to je i dole, pravidlo. Světlo, tma, pravidlo. Vyváženost, pravidlo. Proto existují zednáři jak dobrý, tak špatný. Tak špatný. To platí ovšem. To si lidi musí uvědomit. Důležitý je pro lidi, bohužel to už se asi nestane v současné generaci, my jsme se ještě jak strašně něco naučili, ale teď ta nová generace, a na to se spoléhají ty satanisti, to je všechno připraven. Chápete to? To všechno, co se teď děje, to je připraven. Ono vám jenom připadá, že starosta Králík tamhle tohle prohlásil, no tohle prohlásil. To je naplánovan, ty jsou nitkama tahan přesně i na dobu, i na datum, kdy to třeba mají ty lidi říct nebo provést. A oni o tom ani třeba nevědějí. On Novotnej neví, že třeba taky existuje něco jiného než hazardní hry. On, nebo to třeba ví, já nevím. Nebo třeba chce z psychologie, že jeho tatínek byl slavný a on nic neznamená. Ten důvod, proč se tak chová, jako, jak se chová, v podstatě nevíme. My vidíme jenom výsledek toho jeho jednání. Ale pravý důvod je úplně jinde. Ale to bychom tady byli až zase... bychom se dlouho povídali. Tak, máme pane Doležele, mám tady dotaz, který se na to, co jste říkal teďka, přímo váže. Dobrý večer. Měl bych dotaz na pana Doležela, co ho přivedlo ke spiritualitě a jestli kvůli tomu emigroval do Ameriky. Děkuji, Zbyněk z Břeclavy. No, ne, kvůli tomu jsem neemigroval do Ameriky. Já jsem zrovna tak, jako vy slyšíte, nebo jste slyšeli, nebo Králíci, nebo ostatní slyšeli, jak je to tady skvělý. Všude je krajíc o dvou chlebech. Tak i já jsem si myslel, že... Já nevím... Já jsem si myslel, ale já si myslím taky, že jsem to měl předurčen sem odejít. O té spiritualitě, já nevím, mně se to začalo líbit. Chápete to, jako dřív se mi líbily auta třeba a líbily se mi Mustangy a Lamborghini a pak se mi líbil hezký velký barák a rád bych měl větší peníze a těma všema obdobíma jsem si procházel asi jako každý jiný, ale v podstatě asi pozdě, ale zjišťuju, že v podstatě je to všechno na nic, když člověk nad tím vším tak přemýšlí. Hlavně, když si uvědomíte, že vy si třeba myslíte, že máte, dejme tomu 10 milionů a druhý den udělají měnu a vy nemáte nic, nebo že veškerý to, pro co ty lidi žijou vlastně, když nežijou pro rodinu a pro lásku, protože by žít měli, ale žijou vlastně jenom pro ty peníze, tak to je vlastně konec lidský. Jo? Ať je to pro barák, pro postavení, pro pozici, pro cokoliv jiný, protože ono všechno je fajn, ale když začnete přemýšlet, tak vlastně zjistíte, že je to absolutně všechno k ničemu. To jsou artificial, uměle vytvořen, k tomu je ta umělá inteligence, modly, jako jsou herci, o kterých jsem se taky zmiňoval, pro lidi, aby koukali s otevřenýma pusama, aby říkali, ten je to, podle toho se nemají hodnotit lidi. To je úplně na jiný bázi. Jako základ, ať je to pro stát, ať je to pro lidi, ať je to pro kohokoliv, je láska v rodině. To je pro co lidi mají žít. Protože to je potom úplně jedno, jestli jste muslim, nebo jestli jste křesťan, nebo odkaď jste, ale to je to a nikdy by k ničemu nedošlo, kdyby to lidi dodržovali, kdyby tomu tak byli. Jakmile je tam ego, znova opakuju, jakmile je tam ego,
tak vždycky ta společnost bude a je necessary, aby byla dobrá a špatná stránka, aby docházelo k vyvážení. Protože jinak by toho nebylo třeba. Ale jak jsem říkal, k tomu zjišťování, k tomuhle všemu a vlastně převzetí toho lista teď bude sloužit ten CERN. Je otázka samozřejmě, jestli se jim to podaří, protože jejich teorie uvažování, to bych mohl mluvit o číslech, náhodných číslech, které jsou pravidla, je založen na tom, protože existují dvě světové teorie. Jedna z nich je třeba, jako je tato teorie toho CERNu, že všechno někde vzniklo a všechno někdy musí skončit. To je jako jednostranný. Proto si myslí, že všechno můžou vyřešit, protože všechno během tohoto, pomocí tohoto urychlovače bude, jakákoliv otázka bude moc, jakýkoliv jí dáte záhadu, bude moc být vyřešená. Nehledě k o tom, že bude mít přístup k paralelním světům, nebo už má. Ale pak existuje ještě druhá teorie, že ten svět, nebo ten vesmír, nebo to, v čem žijeme, vzniklo a může vzniknout náhodně a nemusí vzniknout jenom jednou a nemusí zaniknout jenom jednou, nýbrž může zaniknout vícekrát, těch světů může existovat víc a nemusí tady být něco, z čeho musí vzniknout, protože ho třeba někdo vytvořil. Rozumíte, jako věci vám řeknou, ta jednička, to je ta báze, to logické myšlení těch vědců je na něčem postaven, to je právě a toho CERNu, celý ten výzkum toho CERNu a zatím to vypadá, že i když já si to nemyslím, že jejich teorie pracuje, musí pracovat, protože musí to být něčím podložen, aby ty lidi vůbec něčemu věřili. Oni věří i tomu, že prostě a zatím to tak vypadá, že rozřeší a vyřeší ten 49. klíč a potom, že vlastně přijde ta spirituální část té války mezi lidi. Pane Doležele, ale pak, já bych navrhoval, musíme končit, protože už máme další pořady, ale já bych navrhoval, mě se zaujalo jednou větou o tom, já se tady poznamenám, bychom mohli si popovídat, zase se vrátíme k CERNu, že jo, potom, ale popovídat si ještě o tom, ano. Jak jste říkal, že ten svět nemusel vzniknout jednou, protože spousta věcí tady vypovídá o tom, že už tady něco před současnou civilizací, před současnou érou existence země koulet zmapovanou, takže tady mohlo být něco před tím. Jo, a o tom bychom si mohli povídat. Ano, samozřejmě, můžeme to udělat, tohleto přednášku. Jsou to jenom teorie, že jo? Tahle teorie je trošku jiná. Nejen, že tady samozřejmě existovaly pár světů před náma, nebo pár různých něčeho, ale že i to něco, který bylo vytvořen, vzniklo z něčeho a těch něčích bylo víc. To je druhá teorie, že nevzniklo jenom, jako teď se tvrdí, že byl velký třesk a vzniknul vesmír. Jo? Tak to nemusí být pravda. Ten mohl být otevřený a těch třesků mohlo být víc. A samozřejmě i ten prvopočáteční třesk mohl vzniknout z dalšího prvopočátečního třesku a mohlo to být do nekonečna. Jo, takže, ale to je prostě akademická spíš to. Takže takhle, takže já přeju dobré noci všem, abych vás nezdržoval a pozdravuju posluchače a přeji vám všem dobré noci a vám taky, pane Kapale, a doufám, že posluchači zase vám pomůžou v tom boji Svobodného rádia aspoň příspěvkem nějakým. Jenom pro vaši informaci, záznam našeho minulého pořadu na YouTube, jenom na YouTube, a vychází, když to vysíláme na našich archivech a dále, tak jenom na YouTube ten pořad stáhlo přes 12 000 lidí. Ano, já jsem o tom slyšel, vím o tom, co už je hezký, ale potřebovali bychom takových spíš 120 000. Přesně tak. Protože
to už potom je trošku už lepší se potom informuje a řídí. No, takhle. Musíme se snažit a musíme doufat, že si to lidi mezi sebou řeknou a že nás bude poslouchat stále víc lidí. No, no, to věříme celý život. Ano, to, musíme věřit. Jestli se to podaří. Uvidíme. No. Pane Doležané, díky, že jsi se nás udělal čas. Za 14 dní se budu moc těšit a zase se můžu staneme ve spojení, ano? Ano, dobré noci přeji. Já vám přeji dobré odpoledne. Tak. Ano, děkuju. A nezapomeňte to dát zase rychle na YouTube. Ať uvidíme, jestli to roste, jak jste říkal. Ano, jestli se to zlepší. Doufám, že to tam kolegové dají hned. OK, výborně. Tak, vážení přátelé, to bylo ze studia Beta s panem Joe Doležanem všechno. Já se s váma taky loučím. Přeji vám, aby se vám další pořady Svobodného rádia líbily. A potom dnes vám přeji dobrou noc a hezký víkend. Já přeji taktéž. Dobrou noc. Dobrou noc.